kapitola 0 až 15b, strana 6, první cvičení. Přečti, napiš prázdná kolečka, napiš čárky a prohlížej. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Radka vymaluje tři vajíčka a Rozdá dvě vajíčka. Eliška vymaluje třináct vajíček a rozdá dvě vajíčka. Co mě asi bude zajímat, je kolik holkám potom rozdávání vajíček zůstalo. Takže radka z názornění: tři vajíčka vymalovala a jedno rozdala, druhé rozdala. 3 bez dvou rovná se 1. Eliška namalovala nebo by malovala víc, 13, takže 10 a ještě 3 zatím, 11, 12, 13 a rozdávala jedno, druhé. 3 bez dvou je 1, 13 bez dvou je 11. Takže radce, zůstalo jedno vajíčko, Elišce zůstalo jedenáct vajíček. Jdeme na další. Mirka vymaluje pět vajíček a rozdá tři vajíčka. Šárka vymaluje patnáct vajíček a rozdá tři vajíčka. Zase mě zajímá, kolik holkám po rozdávání zbylo vajíček. Měrka. malujeme. Vymalovává jeden, dva, tři, čtyři, pět a jdu rozdávat. Jedno dám, druhé dám, třetí dám. Pět bez tří rovná se dvě. Tady jsou. Šárka, patnáct, tak to musím jako deset a ještě pět za to. Jeden, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, jdu rozdávat. Bez jedné, bez dvou, bez tří, 5 bez tří, bylo 2, 15 bez tří, 12. Tady je mám. Mhm, takže mírce. Zbyla dvě vajíčka, šárce, 12 vajíček. Poslední příklad. Romana vymaluje dvě vajíčka a rozdá dvě vajíčka. Simona vymaluje dvanáct vajíček a rozdá dvě vajíčka. Takže zase zajímá, kolik holkám zůstalo. Romana jedno, druhé vymalovala a rozdává jedno druhé. Nic jí nezbylo. Dvě bez dvou rovná se nula. Simona. Dvanáct. 1, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Jdu rozdávat. Bez jedné, bez dvou, dvanáct. Bez dvou rovná se 10. Když se podívám na ty příklady, jak mě napadá, že Vždycky, když znám příklad do deseti, třeba 4 bez dvou, takže mě to pomůže i v tom příkladu s těmi vyššími čísly. 14 bez dvou. 4 bez dvou, rovná se 2, 14 bez dvou, rovná se 12. Zajímavé, budu používat zpět a jedeme dál. Jedeme na druhé cvičení přečteme si. Prohlížej první cvičení, vymaluj, spočítej a napiš. Eliška, hm? musím, musím, musím se podívat. Eliška, 13 a rozdá dvě. Mhm. Tak to si musím, takže začnu. Zelenými, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zapíši si to a rozdá dvě. Takže ze zadu začnu ubírat. Bez jedné, bez dvou. Tak a kolik mě, kolik mě zůstalo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 13 bez dvou rovná se 11. Já si myslím, že ty další šárku a Simonu zvládnete sami. No a co tady máme dál ve třetím cvičení? Takže ve třetím cvičení přečti, prohlížej první cvičení a vyber. Romana vymaluje dvě a rozdá dvě vajíčka. To si opravdu nepamatuju. Musím mít zpátky do textu Romana. Vymaluje dvě a rozdá dvě. Vymaluje dvě. Ano, to je pravda. To je pravda. Podíváme se na Elišku. Vymaluje třináct a rozdá dva. Zase to už. Eliška, to bylo tady. Vymaluje třináct a rozdá dvě. Vymaluje třináct a rozdá dvě také. Takže prošli jsme celou stranu šest.